Čus lidi, tady MK. Máme před sebou 25. kolo Fortuna ligy a souboj o titul je momentálně vážně těsný. První Spartu a druhou Slávy dělí už pouze jeden jediný bod. Plzeň ztrácí na první místo 9 bodů, takže tenhle title race rozhodně ještě není u konce. Ještě před sebou máme i nástavbu, všechno se v tomhle závodu o titul ještě může změnit. Ale hej, je tu 25. kolo Fortuna ligy, máme tady předpověď na tenhle víkend. Jestli nebudu mít ani jeden výsledek, chce zprávě... Nevím. Vyliju si na hlavu litr jablečného džusu. What? Proč ne? Tak jdeme na to. Karviná 0, České Budějovice 1. Máme tady zápas dvou momentálně nejhorších týmů v lize. Poslední proti předposlednímu. Oba týmy mají momentálně naprosto příčernou formu. Například Karviná už 12 zápasů v řadě nevyhrála a ani tentokrát nevidím, že by se to mělo nějak změnit. Tohle bude bez debat nejhorší a nejdůležitější zápas celého kola a dost možná i celé sezóny. Jan Suchan se v posledním zápase za Budějovice trefil dvakrát proti Zlínu a tipuji, že i tentokrát se trefí a tentokrát rozhodne tento zápas a Budějovice vyhrajou 1-0. Já se ráno probudím a deprese. Já jdu do práce, deprese. Já jdu z práce. A deprese. Když jdu z práce, tak nemám. Mladá Boleslav 2, Sigma Olomouc 1. Když jsme tenhle souboj viděli naposled, tak Olomouc dala Boleslavi silnou lekci produktivity. Boleslav tehdy sice měla víc střel, ale v Olomouci prohrála 4-0, což určitě muselo Boleslaváky bolet. Olomouc sice pojede do Boleslavy po výhře 1-2 nad Baníkem, zatímco Boleslav v posledním zápase jenom remízovala 0-0 s Bohemkou v Dělíčku. Ale Boleslav doma a venku je dost velký, dost silný rozdíl. Doma za 12 zápasů nahráli o 7 bodů více, než nahráli venku. A tohle kolo zase ukážou, že doma jsou velice, ale velice silný tým. Typuju, že jeden gol dá Jusuf, druhý dá Kušej a pak se za Olomouc trefí Lukáš Juliš, ale k ničemu to moc nebude. Olomouc stejně prohraje 2-1. Zlín 1, Bohemka 1. Jak Zlín, tak Bohemka nejsou v úplně nejlepší formě tuhle sezónu. Bohemka je ale blízko tomu, aby se konečně dostala ze skupiny o baráž a body si bude chtít ubránit za každou cenu. Očekávám, že Bohemka dá rychlý gól někdy v 10. minutě, kdy se z breaku trefí Prekop a pak bude Bohemka zbytek utkání víceméně bránit. Až se Zlínu v 85. minutě podaří srovnat gólem Vukadinoviče. A to bude všechno, prostě nudná remíza a ne úplně zajímavý zápas. Teplice 2, Slovácko 0. Asi si říkáte, že tohle zní trochu podivně. Teplice přece jenom nejsou úplně nejkvalitnější tým, zatímco Slovácko tu kvalitu hráčů má podstatně větší. Jenomže Teplice jsou momentálně ve vážně skvělé formě a dělí je jenom 3 body od toho, aby hráli skupinu o titul. Proti ním Slovácko, které momentálně sice na 4. místě, ale má za posledních 5 zápasů druhou nejhorší formu v lize. Očekávám, že 22-letý Egypťan Mohamed Yasser dotáhne 2 góly Teplice k vítězství a Teplice se posunou do skupiny o titul. Prohráli, to se stane, ne? Teď to byla trapná komedie. Tak byli prostě lepší, Václave, no! Hovno! Jablonec 3, Plzeň 3. Někteří z vás se možná opět drží za hlavu, že předpovídám 6 gólů a k tomu remízu mezi týmy, jako je právě Jablonec a Plzeň. Jenomže Jablonec letos vlastně už ne až tak dávno remízoval 3-3 s Libercem. A to hrál ještě k tomu venku. Jablonec je letos vážně gólový tým, ať už hodně gólů buď to dávají nebo dostávají. Vždycky víte, že když hraje Jablonec, tak je velká šance, že bude padat hodně gólů. Plzeň je sice momentálně ve skvělé formě, ale do Jablonce pojede po zápase konferenční ligy, který odehrála doma v Plzni proti Servetu Ženeva. Servet sice porazila, ale až na penalty, takže bude hodně vyšťavená. A přijďte k tomu ještě ten fakt, že mají vykartovaného Kadua, takže ten nebude ani moc hrát a Plzeň rozhodně nebude 100% a očekávám, že Jablonec na ně velice, velice rychle vlítne. Tohle bude skvělý zápas a rozhodně podle mě zápas kola na 100%. A věřím tomu natolik, že jestli nepadnou minimálně 4 góly během tohoto zápasu, tak v příštím videu s ním plátek citronu a plátek limetky posypaný solí. Protože proč ne? Tohle bude jasná gólová přehlídka a naprosto určitě zápas kola.
You're a weird guy. A na góly bych typoval Chramosta se trefí dvakrát, Kratochvíl jednou a za Plzeň dá dva góly Chorý, který má momentálně poměrně kvalitní formu, a jeden dá Šulc. Pardubice 0, Baník Ostrava 3. Pardubice jsou momentálně totálně, ale totálně bez formy a jsou velice nebezpečně blízko nízkým pozicím skupiny o baráž. Zatímco Baník je velice, ale velice blízko čtvrtému místu a brousí si zuby na Evropu, na kterou čeká už poměrně dlouho. Naposledy si zahráli v Evropě, když v roce 2008-2009 vypadli v prvním kole evropského poháru se Spartakem Moskva. A to už je poměrně dlouhá doba. A střelci? Proč ne? Tanko dá hat-trick. Nigerijský rychlík se s obranou Pardubic vypořádá bez větších problémů a dá svůj první hat-trick v kariéře v české lize. Slavie 2, Slovan Liberec 0. Slavie doma přivítá Slovan Liberec, který na tom posledních pár zápasů není úplně nejlépe. OK, sice porazili doma Karvinou 1-0, ale co si budem, to není úplně nějaký úspěch, kterým by se měli chlubit. To je víceméně jako kdybyste si dali boxerský zápas s Batoletem a porazili ho na body. Prostě nic, čím byste se chtěli někomu pochlubit. Slavie bude dominovat, ale Jindřich Trpišovský vybere záměrně slabší sestavu, aby dal odpočinout nejdůležitějším hráčům po zápase s Milánem, ve kterém se slavisti velice, ale velice nadřeli. Ale tipuji, že odehrají klidný zápas. 2-0, chytil ve 20. minutě a Zima v 60. poruhu. Sparta 3, Hradec Králové 0. Tohle bude souboj dvou oslabených týmů, které budou muset spoléhat na hloubku jejich kádru, kterou má rozhodně větší Sparta. Sparta bude hrát bez vykartovaného Kajdenena a Krejčího, zatímco hráci budou chybět velice důležitý Pilař a Podhorec. Hradec má momentálně sice velice pěknou formu, ale nevidí moc šancí na to, že by mohli na Letné urát nějaké body. Sparta je po velice těžkých pár zápasech a bude si chtít napravit chuť. A kdy líp něco takového udělat, než když hrajou doma proti Hradci? Očekávám jasnou výhru, góly od Vítíka po rohu a dvakrát se trefí Olatunji. Proč ne? Tak jo, tohle byly moje predikce. Budou správně, nebudou správně, to se dozvíme už v neděli. Mezitím se s vámi budu loučit. Napište mi do komentářů určitě vaše tipy, dejte like, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čus!